Polsko pojede za chvíli. Já se přijdu ten podíš cedulí za rachou. Thank you.
málo teplo. On se ještě udá. Tady se musí prvět. Má co? Podle počasí taky, no. A
Ale nikdo mě říkal, že to je chráněná památka. No, ať si řeknu, to má udělanou nohou, tak to asi spadnou nenechají. No. Což je škoda, že jo, to je nechává střechu. Ale udělali novou střechu, tak si asi nějaký závěr s tím asi mávají pravdu. Jinak bych střechu nedělal novou. No jo, vypadá to, že tam je nová ta střecha. A škoda, že nejezdí ty motory taky. No, tak. Jeli minule.